Servus, jede mi auto, nějaký. Teď doufám, že do záběru. Přesně to jsem chtěl, ano, a tam zaparkuji, ideál. Nicméně, já mám tady pro vás připravený další Tutanchamun Real, který jsem chtěl právě s vámi probrat, a je to přesně to, co vidíte, tu Gunslinger. Samozřejmě je u toho lepší mít pojky, které mají protizávaží, třeba ty noby, to je fuk. Jsou asi nejlepší na to, dají se objednat i zvlášť, můžete si dát nějakýkoliv poj. Třeba v mém případě slouží jako skvělý úchopy na batohu. Má je například Fajlaver, jsem koukal. Každopádně, když si koupíte přímo s těma kontaktkama, tak dostanete nějaký, který jsou jakoby v nějakým správným poměru, aby s tím šel potom ten Gunslinger trošku takový hezčejší, řekněme. Nicméně, když se to chcete učit, tak nedoporučuji učit se to právě tím způsobem, že hned začnu točit, ale naopak nejdřív si tak jako trošku zvykat točit v jedné ruce celkově, tudíž si vezmu obě poj, a to můžete klidně s poutkama. Roztočím si jednu a snažím se tu druhou nebřinknout. Vy se budete teďka pro začátek učit ovládání takzvaný palcový a malíčkový strany. Jo, což je ta pojka, jedna je vepředu, to je ta palcová, pak je ta druhá, to je ta malíčková, a snažím se je ovládat tak, aby se mi nepotkávaly, aby se mi nestrážily. Jako další potom, když si roztočíte ty pojky jakože v meteoru, když už se vám tohle bude dařit, tak se musíte naučit je umět ovládat na obě strany. Z jediného důvodu, z toho Gunslingeru se chcete nějakým způsobem potom dostat. Z toho Gunslingeru se dostanete tím, jak už se viděli na začátku, že si tu malou hodím přes ruku a ona se mi omotá, začne se mi přimotávat. Já to zpomaleně pustím. Tak a přesně tady to se musíte potom jako dohmatat, naučit se to v obou rukách, když náhodou byste chtěli, kdybyste měli zájem. Je na to taky krásný cvičení na nudu, jak vidíte, mám jednu pojku v ruce a nosí ji hážu z ruky do ruky. V momentě, kdy se pustíte do samotného Gunslingeru, tak je tam poněkud velký překvapení to, že ta jedna kulička je vážně lehčí. Jo, na to bacha. Nicméně neznamená to, že to s tím nepůjde, znamená to jenom, že to je trošku jiný pro ten hmat, ale půjde to s tím úplně nádherně. Pak ten výjezd, ten už jste viděli. Jako další potom se můžete učit toto a z toho přejet do toho Gunslingeru. Že si to tam hodím jakoby do té ruky. Jo? Hop. Mimochodem Gunslinger se to jmenuje z důvodu, že v angličtině Gunslinger je takový to točení revolveru na prstu. A vám by se potom mohlo dařit to též s tou poj. Tak daleko ještě nejsem ani já, nicméně by to šlo jít na tom prstu vážně protáčet. Zapracujte na točení v jedné ruce. Tím se začíná. V tom je celý základ. Potřebujete trošku zpevnit to zápěstí, aby vás toho nebolela ruka po půl hodině. Doporučuji naučit se spirál. Doporučuji naučit se motýlek. Protože motýlek v jedné ruce je takovej hodně důležitý potom pro jakoukoliv operaci v těchto pohybech. Když točím, jak to říct, točím tou jednou, tou palcovou poj. A něco se začne kazit, začne se mi třeba srážet, omotávat, nejhorším případě, jo. Mně se teď nepovede jí zamotat, já už. Tak vy se naučíte ovládat jednu a druhou. A tím se z toho dostanete vždycky. Protože ji začnete cítit, začnete ji vnímat. Teďka točím malíčkovou. Jo, můžu to přehodit, srovnat. Točení v jedné ruce je taková disciplína. Sorry, jsem vylezl trošku z záběru. Točení v jedné ruce je disciplínka sama o sobě. Ale hodně se používá. A můžete ji použít potom při čemkoliv. Může se hodit prostě. Každopádně přeju vám s tím hodně štěstí.
Tady vám ukážu nějaký tipy, k čemu je to například dobrý. DJ? To byl jen pokus. Jak mi na to. Čau.